Čus lidi, vítám vás po 57 u dalšího videa a dneska je to po dlouhé době z Let's Play z Fortniteu. Už dlouho jsem natočil Fortnite, rozhodl jsem se, že to teda natočím a ten mě tady někdo pozývá do hry, i když jsem mu řekl, že teď ne. Ale ok, tak prominem, možná to si máčka omylem. No nic, tak jinak už jsem si koupil Battle Pass. Nakonec se to nevyřešilo to, co jsem mělo a už jsem v 31. týru, jde to pomalu, protože už to tak nehraju tak hodně prostě. No a já tady si jenom odstraním ten backpack, protože ten nechci, tady si nechám to a no to se nechám. Tak jo, v tomhletom měl by být tady nový mod prej za nějakou dobu, teď tady jsou jenom tyhle blbosti, no kromě aren, to nejsou až tak blbosti. Jsou tady jinak různé takové věci a měl by přibýt nový mod, ale teď nevím, jak vám ho ukážu. No, to je jedno, prosím má jo, tady vám ho ukážu, počkat, tohle by mělo být ono. Nic, to není ono. Počkat, tohle ono, jo, news. Takže je tu nová AI zbraň, proximity granát launcher a tady něco ohledně V-Bucksu, jakože blablabla, něco, nějaké upozornění. A nové skiny v item shopu, když půjdu, tak jsou tady takové nádherné skiny. Tenhle je hustý, ale tahle, tyjo. Tyjo, ta je hustá ještě víc. A tohle se mi docela líbí. No to ještě ukážu trošku. No tohle ne, tohle se mi moc nelíbí. Tohle se mi líbí, to je úplně, jo, koukejte na to, to je čas takový, to je cool, jak ještě ty hodinky tam běží, tyjo. Ale docela drahé, jako kdyby to stalo 200, tak bych si to asi koupil, lidi. No, vždycky jste mi říkali, ať si mám zahrát sola, dua, squad, něco už konečně a nejenom pitomé Team Rumbly. Lidi, konečně jste se dočkali, jde se na sola. I když jsem v tom určitě obří, jsem, no ne určitě, jsem v tom obří lama. Já sola prostě neumím moc, nejde mi to, já jsem týmový hráč, hraju aspoň s jedním hráčem, takže dua, nebo squady, Team Rumbly, a nebo areny s někým prostě, ale sola já moc na to nejsem. No tak jo, jdeme teda na to. Takže lidi, vyhledalo nám to hru, už jsme v autobusu po dlouhé době. No, jako na kanále jsem po dlouhé době, no, teď se na to seká, načítá se mapa, no, ping 41, boží, jsem rád, úplně, FPS, no, tak to jo, tak to je pohona, pokud je to nad 60, je to v pohona, pokud nad 100, tak ještě lepší. No, už tady bych neměl tolik kecat a vybrat si lokaci, kam poletím, já se poletím do Junk Junction, se to tam zaznačím, ať vím, jak je to daleko, 1000 metrů v pohona, jsem akorát vyskočil. Ty vogo, halo, snad tam nikdo neletí, jo. Aspoň jeden týpek, když tak bych jednoho snad vypleskal, nějakou nubáčka třeba. A ne, že tam poletí nějaký Alkan, ne, ještě to tak. Já bych se asi z toho nevím co. Lidi, pokud tahle hra bude krátka, tak zahraju dvě, pokud bude dlouhá, tak jenom tahle. Ta lama, to z dálky vypadá vždycky jak pes, mi to přijde z dálky, ale pak zblízka říkám, o, to je lama. Tak jo, letí sem někdo. Jenom kromě toho, že tady je nová budova, tady tohle, co tady nebylo, jo, letí sem někdo, no. No to je dobrý, takže už jsem mrtví lidi, jo, ať víte jen tak pro zajímavost, no, žádná zbraň na pohodu, toho vypleskám raz, dva, když nemám zbraň, víte. No, to už je lepší. Yes, ale mám neviditelné granáty. Jdeme za ním, jdeme ho vypleskat, on nic nemá, ne? Pojď sem. Co? Půjdeme kamoši, he? He? Chcípni. Ale lidi, to bylo ode mě krutý, ale totálně, vy jste si určitě řekli o... To jdem. Vy jste si určitě řekli... Kurňa, proč mi to nestavělo? Proč mi to nestavilo? Tak tohle.
Lidi, koukejte, kolik mám hápek. Lidi, 2 kily. Jdeme překonat rekord můj, což byly 2 kily. Jak jsem už říkal, moc to nehraju. Náboje, ty dobrokáde. Ty vogo, my jsme u zóny, se nedivím, že tady padali ty psy. Asi to zjistili předem. To je nějaké bandaže, ty vogo. Já tady nechci chcípnout. Nejsem ani chcípáček v podstatě. A ještě, aby se mi to sekalo, abych se fakt... Já bych se nejradši asi zabil, kdyby se mi to seklo. Jo, tady je! Oh. Yes, ty vogo, lidi, jako na zavolanou to přišlo. Se tady přebiju. A jde se proskoumávat, tady jsem viděl, no, je tu čestka. Viděl jsem správně, vipo. Máme tu vipo a toho nechci, protože já s tím neumím, toho si dám sem, sem. What? Sem. Meči budík. Co to tady máme? Beagle, jo. A počkej, proč ho beru, já mám tady vipo. Shieldy, ty si budou hodit a docela dost. Můžeme vzít, i když s tím moc neumím, ale můžeme vzít. Další shieldy, lidi, John Junction má zvýšenou to, nevím co, to více věcí tady, protože loot nemám nejšpatnější, ale chtěl by to nějakou brokádu hlavně teď. Tady zničím ty palety. Dřevo se bude hodit. 2 kily lidi, jako dobrý, jako, já vím, jako, že jsem trošku šel na dubáka, jenom jsem zabil a neměl žádnou zbraň. A druhého jsem po něm střílel a on ani nevěděl, že tady vůbec jsem, že vůbec existuju. Ale pak on mě věděl, mohl mě zabít lidi, já jsem byl na jednu ránu. Stejně jako on. Takže bylo to buď on nebo já. Ty vogo, ta drumgana je lákavý, ale zase není na dálku, jako. Já ji vezmu, já stejně asi najdu pak nějakou brokáru, ale teď si uvědomil, jestli nenajdu brokáru, já jsem mrtvý prostě. Protože já bez brokády, ne, já se nehnu bez brokády, já jsem prostě... Já jsem bez brokády, prosím čestku, prosím, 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 dej mi brokádu! Tak vezmu ty shieldy, budeme shieldman. Rozbiju ty palety, zase několik dřeva nám dají. Ach jo, že bych prohledal tu lamu, ale on je daleko. Tolik nábojů do brokády, ale brokáda nikde. Je to tak, že často bývá, víte. Náboje do brokády všude, ale brokáda nikde. Počkat, to má tolik... Ty vogo, to jsem nečekal, že to má tolik životů. No konečně. Tady si vezmu trapu zase, i když s tím neumím, ale... OK. Vždycky budu upozorňovat, ať víte. Počkat, tady je pistolka. Tu bychom mohli vzít, ono má ty malé náboje. Já to vezmu místo toho, když už máme ten Big Shield, to zatím tady trošku proměním. Prozatím, pak to změním jinak zase. Pak to vyměním možná brokádu za ty neviditelné granáty, protože já je za chvilku stejně asi potřebuju. Tady nakutáme železo. Železo, more, železo. Hele. Jako není to nic moc, ale lepší než ta pistolka mi přijde, lepší. To je taková ta nová, co jsem ukazoval v těch... Ne, neukazoval, já ještě neukazoval žádné zbraně, jo. Jo, už vím. Proč? No, prostě jsou tu nové zbraně, víte, jaké, protože určitě sledujete Alkana a Artixe. Pokud ne, tak jste takový nenormální lidi. Jenom ale ti, co mají rádi jako Fortnite, ti, co nemají rádi, tak jako, že jste mě neslyšeli. Tak jo, kde bych... Počkat, tady. To bude... Ne, já půjdu sem. Já půjdu sem, protože tady už je zóna. Tady to tak akorát vyjde, ne? Ale je tam Big Shield! Tyjo, to budu mít aspoň 3. Že když se ohýlnu, vždycky budu mít plno. A ještě plus 52 náhodou. O! Mě ladžík, prosím, ne ladžíky. Ladžígi, ne, já nechci ladžígi. No to ta mapa, ona jak jsem na jedné straně a teď už se pohybuju, tak se musí načíst všechno, že? Dvogo, kdyby šlo vzít 4, tak bych byl rád.
Jako mohli by sem vzít 4, to by mohli update, no a jakože si vezmete prostě 4. O. Nebojte se lidi, ono to přestane, on to přestane, on to přestane, to je jenom teď. Ty vugo. To jsem ani nevšiml si ty trampoliny. Ne, lidi, ale viděli jste to. Kdyby se mi to nesekalo, tak bych jí měl. Lidi, koukejte, kolik jí zbylo. 68 lidí, tu bych měl. Tu bych měl. Já to bych měl. A dostali jsme se dost daleko. No, dostali, proč kam pošel? Dostali v množném. No, sežer si ty Big Shieldy, no, já to líbím. Takže lidi, už jsem teda dohrál. Koukneme se, co jsem dostal za 32. týr, nějakou samolepku zase, lokr, co? A tohle mě nezajímá, tady tohle jsem dostal, nějaká blbost prostě, a jako, natáčím už nějakou tu dobu přes 10 minut, lidi, jako je nahrá, jako to jsem vám chtěl ukázat, že něco já umím, jako kdyby se to nesekalo, já umím jako hrát, ale jakmile se dostanu dál, prostě jak je to pod top 40 nebo 30, tak už umírám. Tady jsem ji mohl zabít, kdyby se mi to neseklo, to jste sami viděli. Je to škoda, ale chtěl jsem vám prostě ukázat, jak mi to jde, i když to byla fakt krátká hra, ale chtěl jsem vám ukázat něco, můj aim, něco, jak stavím, i když tam moc jsem nestavil, ale OK. Jenom tak prostě na pobavení, prostě si to zapnete a něco. Už ho někrát jsem tam překlil, prostě já vím. No, a taky dlouho jsem nic nenatočil, tak ať mám něco na tom kanále, po dlouhé době zase, jako po 5 dnech, nebo kolik. No, nebo po 6, nějak tak. Tak i když to bylo krátký, snad se vám tohleto video líbilo, pokud ano, dejte tam ty lajky, nasolte tam aspoň 20 lajků. Jak jsem si všiml, tak jsou zase budíky, YouTube nemá něco, nevím, ale můj kanál nějak nemá rád a dělá mi to, že mám tam 23 lajků, ale přitom, když to zapnete, tak tam mám třeba 2, ale přitom jsou tam 23 lajků. Můžete se kouknout na předešlé video a tam uvidíte i komentář, že tam někdo napsal to, no prostě si to přečtěte a uvidíte. No takže teda snad se vám líbilo, pokud ano, ty lajky, hoďte tam aspoň 20, pokud se vám líbí má tvorba na YouTube, hoďte tam ten odběros. Budu za každý odběr rád a pokud mě chcete podpořit, item shop, support creator, Patrik57, ať mě podpoříte. Budu moc rád, protože už mě někdo prej podpořil, takže až se všechny ty V-Bucksy sečtou na tisícovku, tak se mi troška z té tisícovky dá třeba 500. Takže jako ti pro ty potentáty, co to nechápou, tak když si koupíte něco za 200, tak to není tak, že jako vám přijde 100 V-Bucksů nebo 50 V-Bucksů. To je tak, že prostě koupíte si za 200, pak týpek si koupí něco za 500 a týpek zase za 200 něco a pak zase za 500, tak 1400 vám se to sečte a za 24 hodin od té tisícovky, co jste dosáhli, tak z té 1400 vám přijde něco třeba o 600, 700, co já vím, něco vám přijde prostě. Nějaký počet V-Bucksu. Takže pokud mě chcete teda podpořit, už jsem říkal, item shop support creator, Patrik57, všechno velkým, všechno společně. A budu teda moc za to rád, když mě podpoříte. Takže čus lidi a uvidíme se u dalšího videa. Čus. Jo, a jinak, ten týpek, co mě zabil, to je šmejt. Čau.